večer, aby jsem se vlastně zeptat, kam jedete a proč tam jedete a co tam jako povedal. Jdeme za zábavu. A doufáme, že bude kvalitní zábava. No a jak se jmenuje ten týpek jako, na který ho jedeme? Jo, jako, pak jdu tancovat. Málo, první, ale pak víc. Ale nejsou tady baráky, ne, tady nejsou baráky. I wanna get lifted. Lifted. Yeah. Večer. Co si myslíte, vole, o dnešním tripu, akci? Cože? Ne, kde seš? Já jsem v Praze. Jdu prava. Prava? Prava, není jenom most Pahrad, ale most a láska, to je hnedka věta. To je diskotéka, klub nějaký, nevím. Je to docela fajn? No. Party? Co? Že je to docela co? Docela party? To jsem neříkl. Ne. Ahoj, ahoj. Jak se máš, že seš? Jsem v Praze. A cítím se úplně nadšenej, protože právě konečně jsem tady. To lidi ho za to čekala. Žádný paneláky? Ne, přesně tak je to. Ty budovy mají styl a ty vnitřky mají ještě větší styl, ale... Já nejsem to slova, co takové. Tady ta zábava, nejde popsat slovama, prostě to je, ježiš. No a ty, co máš rád, Čeka? Ček je můj nejlepší kamarád. Ček je tvůj kamarád. Nejlepší. Já sice nevím, co kecal, jako, ale vím, že kecal sračky.